Čau lidi, moje jméno je Rimek a vítejte u dalšího videa. Téma tohle vlogu zní lidská nenávist. Dlouhodobá intenzivní emoce zaměřená proti určitému cíli. Určitě se vám už stalo, že jste jen tak seděli doma, popíjeli kakao se šťávou a najednou začali přemýšlet. Proč musím pít to kakao? Já ho nesnáším. Na to nejde říct nic jiného, než že každý člověk na světě něco nenávidí. Ať už je to jídlo, nějaká situace, anebo člověk, který vám jako malému kradl košíček na houbičky. Nenávist jako taková hodně dokáže ovlivnit myšlení té osoby. Všichni bychom se ale měli kontrolovat, protože ať už něco nenávidíme z hloubi duše, z duše, to ode mě zní přesvědčivě. Musíme se ovládnout, protože jinak to může skončit dost extrémně. Hej Dymku, vzpamatuj se. Hej, neslyšíš? Ne. Nevšímej si ho, snaží se tě vyprovokovat. Zkus dělat něco se svým životem. Přestaň už mě srát. I malá dřevěná deska to dotáhne dále než ty. Vždyť jsi hubohý. Říkám ti jen pravdu. Fajn, řekl jsi ale o to. Ne, prosím, co to děláš? Tu až ty sevině. Někteří lidé tvrdí, že nenávist je silnější než láska. Láska se totiž vztahuje k něčemu a je závislá. Když to nenávist je neomezená. Na ničem jí nezáleží a nic jí nedrží. Většinou nám ale nestačí, aby jsme danou nenáviděnou osobu jen ignorovali. Ale naopak, snažíme se vymýšlet různé situace, aby jsme donutili tu osobu co nejvíce trpět. Ne, Ježiši, proč on? Proč už se mu nemůže něco stát? Ptáte se, jak můžete zabránit, abyste něco nebo někoho nenáviděli? No, půjde to dost těžce, ale možná, že budete úspěšní. Jestli je to osoba, zkuste ji ignorovat. No a jestli ta ignorace nepomůže, jak jsem říkal už před chvílí, a budete chtít, aby čím dál tím víc trpěla, tak už jste na hodně špatné cestě k odstranění nenávisti. Ale jestli se k tomuhle nedostanete, zkuste se zamyslet a najít něco pozitivního. Něco, co na něm máte rádi. Nebo něco, co máte společného. A kdo ví, možná nenávist zmizí, ale není to úplně 100%. Jedna z příčin nenávisti je totiž strach. Bojíme se toho, co neznáme. Máme strach, že nás někdo nebo něco omezí. Vždycky ale zkusme hledat řešení. Jestli je ten strach opravdu tak velký, jak vypadá. No, to by mohlo být všecko pro tohle video. Já jsem rád, že jste se na něj podívali. Jestli mě budete chtít podpořit, můžete dát dole like, napsat nějaký zajímavý komentář a jestli se vám moje tvorba líbí a chcete mě nejvíce podpořit, tak tady nahoře budete mít tlačítko pro odběr. A jestli se vám tohle video líbilo více než předešlé, u kterých jsem seděl a u tohohle v podstatě stojím, takže mám větší možnost se projevovat jak chůzí, tak různými gesty. Zkuste mi napsat dolů do komentů, co vám více vyhovovalo. Já už to nebudu dlouho zdržovat, takže u dalšího videa zase čau.